Dobrej, jsem tu zas, nové video, musím se kouknout na délu, ale můžete když tak nahodit do komentářů, co by vás ještě zajímalo, nebo na co si můžeme zareagovat příště. Každopádně toho bordelu tady všude si nevšímejte. Předem vás upozorňuji, že jsem nemocen, takže když tady budu chrmlat nebo smrkat, tak mi to odpusťte. Ano, smrtelně nemocen. A mojím posledním přáním bylo, ještě než mě zakopou, aby na tomhle videu bylo aspoň 100 lajků, vole, jak si mi dej prsty z prdele a nasází to tam, vole, to je zadarmo, vole, nic za to nedáš, vole. Takže si to pěkně projdem, Adela vydala haul a všechno si to stíhnem, proberem, okomentujem. Jo, tady mám jinou kameru, no to je jedno. Jako to intro se mi líbí. Já myslel, že to za ní třeba dělal ten Pepe, ale Pepe už tam není, takže asi. Pardon, asi to dělá sama. Píčo. Tak to mi dalo ránu, vole. No, takže co zde vidíme? Ona je teda, aby jsme si to shrnuli, ona je u té holky, která si k sobě vzala Davida, když se rozešli a pak s ním na ní házeli špínu a prostě streamovali, kde jí prostě pomlouvali. Myslím si, že tak za 2 týdny to nebude jiný, jo? Že ona jí vykopne a zase bude říkat no zase to samý dokola, zase. Arela se projeví, jak je tam dlouho, týden u nich. Každopádně koukám, že jim padají obklady. Že tady je nějaká plíseň, vole. Takže ahojky lidi, postrašně, co jsem se koukala na svůj YouTube kanál, po strašně dlouhé době, No to je strašný. tu máme haul z Rossmanu. Žádali jste si haul z Rossmanu, tady ho máme, protože já to tady nechci moc rozebírat. Žádali jste lidi z Rohol z Osmanu? Napište, jestli jste si žádali. Napište mi něco hezkého, ať podpoříte algoritmus. Soukromý věc. Jinak už jsem na to líp. Už jsem na tom líp, víte, jak to poznám. Že když si, vole, potáhnu trošku vapíček, že se okamžitě nedusím, vole, že ty plíce už jsou něco lepší. Což bych jim samozřejmě neměl takhle hnedka nandávat, že jo, ale... Ale jak všichni víme, nemám zpátky svoji drahou kosmetiku. Chtěla jsem si. Píčo, svoji drahou kosmetiku z DMka, píčo. Koupit i Petry, mimochodem tady tu blogerku zdravíme. Z Pepka, jaký Petry, nebo co? Chtěla jsem si Péti Lovry Hair koupit ty štětce, ale neměli je v DMku, takže nebo. V GMku. Ten drogerie teta to byla, teď se mi přesně nespomenu, ale budu muset ty její štětce Péti Lovry Hair sehnat někde jinde. Ale mimochodem, Co to jsou štětce Péti Lovry Hair, vole? ten nákup kvůli někomu, kdo mi nevrátil kosmetiku, mě stál skoro 4 tisíce. Tady máme tašku. Jo, drogerie teta to je. Je to Jako by jí to nějak pomáhalo, viď? Hal, Děčín, drogerie teta. Mám tady, jak všichni víme, 3 balíčky poslední, co tam byly, protože tohle to je prostě pro holky. Ježíš, zase ty jednorázovky. Ty vole, ona má snad menstruaci 5x do měsíce, ne? Ta menstruace je nejlepší, what always, jednorázové kalhotky. Mám 3 balení a do toho ještě, protože mi to stačit prostě nebude. Ti budou muset stačit za chvíli noviny, vole. Jak ti klesá sledovanost. Nebude mi to stačit, mám ještě tady ty vložky, doporučuju what always, ty jsou taky hodně super. No. Jako to si koupila na jednu menstruaci 18 tedy kalhotky a 6 balení vložek, jo, nebo co to z nich tyčí jak z mýho motoru v Superbu, volej, vole. Doufám, že se mi zítra ozvou ze servisu. Tak, pak tady mám náplast, protože všichni víme, co se mi stalo s uchem, že nemůžu nosit na Já to nevím. ušnice, nemůžu prostě nosit Neznám lore. na ušnice. Ucho mi Píčo má to ucho od státy, jak... udělalo takhle ta ušní dírka. A na operaci s tím uchem nejdu ani náhodou. Se stěžuji. A tak jsem si koupila tady ty náplasti, že já si v koupelně tady Přilepí uši k hlavě. budu muset přelepit to ucho, protože tady ta náplast, to vidíte, už mi moc nedrží. Takže já si to budu se tady tím přelepit. Tak jako Nějaká kobercovka, ne? nejdůležitější věc, protože jsem přišla i z Primarku o tu krásnou kosmetickou tašku mini. Hele, jako jestli to je pravda, proč by jí to nedal, teď co s tím on jako bude dělat. A to nepoznal v té koupelně, že tohle je její, jo. To přece ani nějak jako neprodáš nebo něco, ne. A tak
kupuje to, asi to nedal, ale to přece, i kdyby tam šla s těma policajtama, tak mi neříkej, že když se budou hádat, jestli si koupil vložky, vole, že to asi bude její, že jo, teda jako. Tak jsem si musela koupit novou, sice se mi moc jako nelíbila, ale mně se líbí, že to má dvě kapsy, protože do jedné kapsy dám štětce a houbičky na make-up. A v druhý budeš mít bordel. A do druhý kapsy dám jakože make-up, prostě malovátka. A stála mě tadyhle ta kosmetická taška 359 Kč. Já jsem chtěl typovat. Takže si pak do toho rovnou hodím. To bych za ní asi nedal. Hodím tu kosmetiku, jakmile to tady rozstřídím, tak. Jinak typoval jsem 250. Jako první tady máme důležitá věc pro ženský, pro dámy. Když co to je, tampony? Si chcete vlastně jakoby udělat řasy, abyste si mohli dát řasy. Je takový to vykrajovátko na oči. Tak potřebujete kleštičky na řasy. Jo. A já mám kleštičky na řasy od značky Essence. Tadyhle ty kleštičky na řasy a mám tam vlastně náhradní i to černý. Takhle kleštičky na řasy prostě. Takže to si se mnou taky jakože pípnu. To se sama se nevejde na to. Tak. Jsem to musel stopnout a vykašlat se, ty vole. Dobrý, jedem dál. Houbiček na make-up. A ty jsou od drahý značky Gabriela. Do píči, co může být drahý na houbě? Salvete. Jsem si koupila tyhle ty dvě. Když to tak blbě řeknu, tak houbička z nádobí není to samý. Houbičky na make-up, to je důležitá věc u holky. Houbičky na make-up. A já poslední dobou mám ráda růžovou, jak jsem viděla Barbie ve filmu, jak jsem byla v kině. A miluju růžovou, takže jsem si koupila houbičky na líčení. Pak jsem si musela koupit, bohužel, jakože fakt bohužel, i štětce. Jo, tady ty kleštičky na řasy, já rovnou z toho balení vyndám a dáme si je do toho pouzdra. Jinak lidi, jakoby tak nějak jsem v pořádku, i když jako... To má za prstinky s nějakýma motýlama. Když se budete do pod video ptát. Jsou motýly a to druhý je nějaký bobkový list, ne? Ale je pravda, že v noci jsem se zase přebalovala v posteli. Přebalovala? Mohla jsem spát, protože... Já jsem vůbec nespala, vole, na horečku. Jsem brečela, protože znáte mě. Já jsem citlivka od malička. Poslouchala jsem bohužel zase rozchodové písničky. Prostě sebralo mě to strašně. Co to jsou rozchodové písničky? Strašně, jako sebralo mě to hrozně, protože těch rozchodů už je na mě jako fakt hodně a už je to pro mě prostě těžký, protože já jsem typ člověka, povaha, která nedokáže být prostě sama. A ještě když se blíží 1. máje, to prostě není nic pro mě dobrýho, no. No to je, no to jsme trošku odbočili, ale tady mám ty kleštičky na řasy. Mě by fakt zajímalo, kdo se na ní nalepí teď. Když kurva. Když všichni znají, jak do toho někdo může jít dobrovolně. A tady mám vlastně i pak náhradní, to černý. Takže já si to dám do kosmetické tašky rovnou, ty kleštičky na řasy. A teď vám ukážu štětce, co jsem musela koupit. Protože já jsem kvůli někomu musela koupit i nový štětce na líčení. A asi mám jenom dva, ale já jsem brala ještě další štětce. Tak to jestli to nedal, tak to já jízlo, jako. Co s tím bude dělat tohle? Joj. A to mi neříkej, že v té malé koupelně tam chlap tam má, vole, kartáček a mejdlo a ženská má zbytek, že jo? Že jí to neschrnul do krabice a... Takže jsem další štětce nebrala. Jo, brala. Takže. Nebo to zas bude dávat tý svý nějaký nový, vole. Jako dával Adéle ty boty, co neseděli tý jeho bejvalý, nebo co nechtěla. Máme tu, vydržte. Máme tu dva malinký štětce. Jeden z těch štětců je na oční stíny. A druhý štětec je takovej na ten bronzer. Jak štětec tím, že přiníst z práce úplně stejný. Si dáte make-up, dáte si pudr. A pak si dáte bronzer na nos. A pak s tím namoříte pergolu, natřete plot. Na čelo, na bradu, na tvář, chápeme se. Na prdel. Tak jeden štětec je na stíny a druhý štětec je na bronzer. Takže ty štětce já z toho vyndám a rovnou si ty štětce tam taky dáme. Jo, akorát teda nevím, jak se tohle otvírá. To si upřímně nejsem jistá, jak tadyhle to otevřu, abych si tam ty štětce mohla... Ustřihni. ...hoda. Jo, tady. A vlastně první štěteček, já nechci šáhat na ty štětinky, aby se mi nezničil. Já kolikrát nedokážu rozdělat ani salám, vole. A je to takováhle duhová, růžo,
modrofialová barva a ten štětec je hrozně příjemný. Ale to je tím, že to chytnu do pravý ruky, nebo ty sejry, víš, v té... No, v té umělý hmotě, vole. I takhle vypadá ten štětec a je hrozně příjemný. Takže šup. A tady... Kolikrát to normálně spíš říznu, protože to chytnu do pravý ruky a levou prostě já mám v píči palec. Píče, jsem zaskašlal asi 5 minut, ale vypadám takovej nemocnej, co? Mám v píči palec, mám v něm šrouby, vole, a nemám v něm cit na to, abych otevřel, vole. Nic, vole, ani dveře, vole. Tyba, koukám, že to video je docela dlouhý, to zase bude. Máme ještě jeden štětec, říkám, jeden z těch štětců je na oční stíny a druhý štětec mám na ten bronzer. Bronzer jsem si taky koupila, nebojte se. Musela jsem si kvůli někomu... Cože je bronzer? ...koupit prostě všechno. I rtěnku jsem si musela koupit. Takhle vypadá ten druhý štětec. Tak. Jako jak je v tom rozdíl, jak od toho z výtvarky. Možná tenhle bude jemnější. Pak tady mám dva velký štětce, protože ten velký štětec bude na pudr. Velký štětec je prostě na pudr. No co jsou ty houbičky? To není na pudr. Momentíček, já to musím... Nějak, jestli se mi to povede otevřít, protože to se těžko otvírá. Ty mi to taky balí do miliardy oba. Doslova to je kosmetika pro děti a ono to špatně otvírá. Balu to musí balit. To je krásný štětec, hej. No balej, vole, do trojho balu jak kuře v KFku, vole. Tak ten je luxus jako prase, pardon. To pičo, luxus jako prase, tím si natřeš celý křicht jedním táhem. Ale ten štětec je luxusní jak od celebrity, fakt. Čo, proč na to šá jak na čuráka? Jak od celebrity? Jako prase, pardon, ale ten štětec je luxusní jak od celebrity, fakt. Takže tady ten štětec, tady ten krásnej. Luxusní jak od celebrity. Rose gold barva, tady ten štětec budu používat na pudr. Ten je úžasný, fakt úžasný. A tady ten druhý štětec. Ty vole, jaký druhý štětec, když už je to 45. štětec, kurva. Ten druhý štětec. Ten štětec na každý den, nebo co? Štětec. Jak druhý štětec, když se zbavuješ 5. štětec? Budu používat právě na ten bronzer, co se dává na ksicht. Dáte si holky, známe to. Dáme si make-up, dáme si pudr a... A pak bronzer, jo. A pak si dáváme bronzer na nosánek. Jsou nějaký třpitky, nebo? Na bradičku, na čelíčko. A tohleto je štětec na bronzer, taky hodně dobrý. Tady ten štětec mám na bronzer, hodně dobrý, ty jo. Ten je takový kulatý. Hodně dobrý. Jsem spokojená zatím jsem spokojená. Jo, abych nezapomněla, to jsem si koupila u pokladny čupa čup, slízátko, tady tu hna. Jo, to si vzpomínám jako malej, ty vole, jak to prskalo, ještě prdělo v hubě. A tu? Budeme tomu říkat ne noha. Jak jsi to namáčel v tom prášku? Budeme tomu říkat hnáta. To ještě existuje, jo. Coca-Colová hnáta. Kom si Coca-Colovej paznecht, píčo, na kase v bile, vole. Prostě. A to jsem si kupovala dřív prostě ve... Dej si to hned. ...stánku na táboře na Jemčině. Takže jsem si řekla, že to koupím znova tady to Coca-Colový lízátko. No a jako další, tady máme prostě, jak se vám ukazovala, ty houbičky na... Jako proti tomu nic nemám. ...na make-up. Ty houbičky na make-up jsem prostě potřeboval. Počkej, ona ty houbičky otrává zpátky a pak to znovu vyndává, já si myslím, že to má 5x, jo. A Gabriela Salvete je hrozně dobrá kosmetika, takže jsem si koupila od Gabriela... Slyším poprvé Gabriela Salvetere. Jeli, tady to i máte, Gabriela Salvete. Jsem si koupila houbičky na make-up, protože já se až skončí tohle ten haul. Tak se budu malovat, protože vypadám jak strašidlo. I když dneska jsou čarodějnice, takže to nevadí, protože pro lidi budu vždycky strašidlo. Jak jste si lidi užili čarodějnice? Bez ohně, ty vole, vítr, doteď já mám úplně rozsekanou zahradu, ty vole. Čarodějnice, takže, ano lidi, dneska jsem vaše čarodějnice. No, a teď máme ty houbičky na make-up, jsou strašně výborný. Hrozně hezký materiál. Tak a pokračujeme. Všichni známe, počkejte, já tady mám dva spreje. Ona mi to paní v drogerii teta vysvětlovala. Tadyhle ten je voděodolnej a tadyhle ten je fixační. A kdo zná, že si... Já jsem z toho úplně Janek. Ty dáte make-up. Jsem z toho srnec Jelen Daněk, píčo.
pudr, bronzer, tvářenku. A jestli chcete, aby vám ten make-up na tom obličeji vydržel, tak si kupte spray. Na ksicht 50 věcí za 4 na měsíc a stejně ksicht, jak řeč je to, vole, extra bába. Spray na držení make-upu. Doporučuji jak vodě odolnej, tak fixační. Takže já se na ty spray těším, ale dneska, jak je tam vedro, budu potřebovat... Co si budeme, abych na ten svůj ksicht taky měl něco začít používat. Koupím si houbičku ještě teď. Takže asi tak. Tak, a to zdaleka není všechno, protože já jsem přišla o všechnu kosmetiku. Ale to ještě zdaleka nekončí, to ještě není všechno. Kosmetiku. Já jsem přišla o všechnu kosmetiku prostě. To není zdaleka všechno, jo, z té kosmetiky, vydržte. To je jak Horst Fuchs, ale to není zdaleka všechno. Když zavoláte do 10 minut, dostáváte nový Ultra Pro Max ještě jednou a za poloviční cenu. Vydržte, já teď mám toho 3 zadky. Jako další, to je taky od Gabriely Salvete, je tadyhle ten pudr. Píče, to Gabriela Salvete je z Číny, ne? A to je odstín mý kůže, protože všichni víme, že já mám tmavší trochu kůži. Jo, ona je vlastně čajka, ne, vole. Stydím se za to, no a co? Tak jsem tmavá, a co jako? Prostě Nestydím se prostě za to, nemůžu za to. Tak jsem potřebovala trošku neúplně světlej. No to nevidím, že by byla nějak tmavá, a to, no nebo. Tmavší prostě pudr. A koupila jsem si od Gabri... Ale jako fakt by měla něco přibrat a to říkám já. To říkám já, vole, co nemá rád. No fakt by měla něco přibrat. Jeli Salvete, tenhle ten pudr, já vám ho ukážu, jestli mi to půjde rozbalit. Takhle vypadá ten odstín a je to přesně odstín... Má rameno, že by si tam vyždímal pomeranč, vole. ...pojí pleti, takže mám i pudry. Koupila jsem si ty pudry radši 2, protože já ty pudry vyspotřebuju rychle. Tak, jako další, počkejte, hledám tu kosmetiku. Jako další jsem si musela koupit rtěnku a rtěnka je od značky Essence a je to... Omluvte moji angličtinu. Tyve, to zas bude, tyve, to jsem to zase stop do píči. To už se připravuje, že si ji nanese, ne? Že to bude zase... Zase akorát na zubech, ty píčo, ty vole. Ty vole, mě je blbě, vole, to je dobrý, vole. Kering Shine Vegan Collagen Lips. Takže to je pro vegany dokonce nějaká rtěnka. Nějaká rtěnka pro vegany, to jsem teda vybrala dobře. Píčo, jo, dokonce pro vegany, jo. Z čeho se dělají normální rtěnky? To je z jeleního sádla, nebo co, vole, že tato je veganská. To spíš bych pochopil, že jen třeba není testovaná na zvířatech, ale jinak tam je nějaký živočišnej ten vrtěnce. Napište do komentáře, počkej, furt čumím sem, třeba zaplou tuhle kameru, vole. Dobrou rtěnku, když je pro vegany. Je. To bude asi z řepy, píčo, jak používala Marfuša. Je. A je to nějaký odstín, 202. A já jsem chtěla mít růžový rty. Tak jsem si koupila tu rtěnku jakože růžovou. Takže já se potom... To docela dává smysl. Píči, to jsme prv v půlce videa, jo? Tak to si běžte ještě. Teď si to pauzněte, běžte si udělat popcorn, dejte si pivko a... Pak to v klidu dokoukáme. Půjdu, až dotočím tohle video dolů do obejváku ke stolu nalíčit. Já vám ukážu, jak vypadá ta rtěnka. Až sloupnu tady ty... A tak dobrý, že to mají velký, že pro ní mají takhle pokojíček podkrovní. Ta holka teda bydlí v domě svojí mámy, se svojí mámou. A nevadilo jim tam teda asi vzít si tuhle tu celebritu. Podle mě to je zavidinou toho, že zase budou streamovat a chvíli z toho rejžovat, že jo. Lepenky. Jako to bylo s tím Davidem a pak se tam přece nějak domlouvali, že on jí nakonec nedá, nic nepřispíval. Nebo jestli to byly zase ty druhý, ty dvě lesby, vole. Nevím, všichni jsou stejný, vole. Takhle vypadá obal té rtěnky. Hrozně se mi líbí, že je to bílo-zlatý. A samý odstín rtěnky vypadá takhle. Já vím, že se vám to bude zdát jakoby tmavý, ale... Ono ve finále to tak tmavý prostě není. Ale... Ty kráso, to si děláš legraci! Ta rtěnka dám. Voní to, já ty vole necítím teď ani
jsem si říkal, že nám covid, já necítím ani, vole, normálně plechovku v octu tam. Sorry, že tohle video bude dlouhý, ale nemám si s kým povídat, jsem tady zavřený. Tak buď to se můj ocet změnil ve vodu, anebo mám asi covid. Dámy a pánové a melonkové. Ona voní jako... ona zase řekla melonkové. Cukrová vata, jo? Takže já... Jsem melounek, píčo. Já budu normálně s ním tu rtěnku. Má to volí z ní. Normálně s ním. Tak. A další věc, drahou věc. Člověče, dá se vůbec cucat s holkou co Martinku? To jsem snad jako nikdy nedělal, nebo nevím. To asi jako je blbý, ne? Co jsem taky zpátky nedostala, je make-up od značky. Je v pohodě, když tam mají nějaký lesk, co nějak chutná, ale... Catrick Cosmetic. A Catrick Cosmetic, všichni víme, jak je drahý. Catrick Cosmetic, Gabriel. Ale Turok tenkrát dostal... Tam někde je focený pusu na hlavu, on zrovna na to bílý místo a měl tam normálně otisklou rtěnku asi týden, vole. Jela salvete a tohle. A já jsem si vzala odstín 020, protože to je zase odstín mojí tmavý pleti. Myslím tě, Adel, to se stejně nezavostří, ten iPhone. No víš, 11, furt to asi mrtka není, ale nechápu to, no. A vydrží to, tady to máte, holky, vydrží to 18 hodin, ten make-up. Jakože 18 hodin, no. Tak, pak jsem potřebovala samozřejmě stíny. A já... Fashion a... Ty vole, možná by bylo lepší tu kameru mít spíš ze zhora, aby koukala rolu, než na tu radlici, vole. Co má místo držky? A děl, jak jinak, než jsem si musela vzít zase Gabriela Salvete značku. Ty vole, kdo to je ta Gabriela Salvatová? A ta paletka je Smoky Eyeshadow Palette Rom Intik. Takhle vypadá ta paletka a my si ji spolu tady otevřeme a já vám ukážu, jaký tam jsou barvičky. Když se ty barvy líbily a my se právě nalíčím, protože možná asi vyrazím ven, tak ať jsem nalíčena. A nejprve... Měla si nabalovat, vole. Jak čarotka. Já jsi říkala, že dneska to je jedno. Takhle to vypadá a mně se ty barvy hrozně líbí, hlavně ty třpití. Ty pičo, jsou nějaký vodovky, ne? Jsem měl na výtvarce, co takovýho. Víš, že jo. Asi si dám ty třpitivý tu zlatou, uvidíme. No, takže mám i paletku, a už se mi to sem pomalu ani nevejde. Pak, co jsem ztratila a musela jsem si koupit, je... Ztratila, nebo ti to nebylo vydáno? Pudr. A já jsem si vzala pudr zase od Catrick Cosmetic. A je to Czech Love Marble Blush. Takováhle krásná barva na tváře. Myslím tě, Marfuša používala řepu, už ti říkám po druhý. Jaký to seklo, vole. Jaký to vypadá, koukněte se. A bylo to bio vegan, vole. A těším se až teda na tváře. Tak, jdeme dál. Hele, a měla už někdy, nebo... bych chtěl vidět jako video, kde se líčí, víš co, jak dělají holky. Já furt čumím sem do prdele, nevím kam, ale mám 3 kamery, ty píčo. Počkejte, já musím vytáhnout. Než stojí za hovno. Já si zapomněla asi lidi koupit bronzer. Já jsem takový pako. Čeho? Lidi, já si nekoupila bronzer. Jo, ten bronzer, ty vole, to zrovna jsem chtěl vědět, kurva, co je bronzer. Aj. Pulcová si nekoupila bronzer. Všechno si vezmu, ale bronzer si nekoupím. Já se dopojím, co je ten bronzer, vole. Jak se to píše? Bronzer na ksicht. Hele. Bronzery. Nanáší se obličeje pomocí štětce na bronzer, což umožní aplikovat v různých objemech a zároveň zajistit plynulé přechody. Tekutý bronzer. A co to má dělat? Rozjasněte svou tvář tekutým rozjasňovačem Professional Makeup Bond to Grow Liquid Illuminator. Dodá vašim tvářím přirozený jas. Tak to jo. Pokračujeme. No.
Tak já do toho obchodu pak budu muset někdy znova. No nevadí. Nemáme prostě bronzer, ale to nevadí. Jako další jsem si koupila od značky Smith Sporty. Moment, pardon. Jsem si koupila fixu na oční linky, ale oční linky malovat ještě neumím, takže nevím. Jsem si koupila takhle. Fixu na oční linky. Vypadá jak fixa, co mám na opravu laku na auto. Od Smith Sporty, když to otevřu, takhle vypadá ta fixa, takže to bude jednoduchý malování. Tak, a jako poslední, teda... Já ti říkám, to jsou stejné věci, jak na základce ve výtvarce. Bronzer jsem zapomněla. Akorát, že místo na čtvrtku to maluješ na ksicht. Koupit jsem to já, ale jeli to, že jsem si nekoupila bronzer. Ale nevadí, koupíme příště. Koupila jsem si od značky Essence takovouhle paletku, ale to nejsou oční stíny, to stojí na obočí. Koupila jsem si takovouhle paletku na obočí, protože já jsem si rozhodla, jak jsem byla u Vanesky v tom salonu v Praze, tak mi ten její známej hrozně hezky namaloval to obočí. A pardon, omlouvám se. Tak jsem, co to bylo? Jsem si řekla, že si musím prostě koupit něco na obočí. Tak jsem si koupila tohle na obočí od Essence. No a to je z ty kosmetiky asi všechno. Jojovuje kočka. Ještě jsem si tam koupila dvě balení. Dvě balení. Vlhčených ubrousků na odličování nebo na pindu nebo nevím. Tadyhle z těch odličovacích ubrousků, tři v jednom od Nivey. A s těma já jsem spokojená, ty já už jsem měla, takže pecka. A pak jsem si tam koupila, co jsem neměla. Holící pěnu jsem si koupila od značky Skin Care, Normal Skin, avokádo. Vzala jsem si avokádovou pěnu na holení. A ještě jsem si tam vzala pastu na zuby. Já Proč jako to neměla koupit nebo? Mám Senzodyne, tak jsem si vzala Senzodyne pastu na zuby. A je to ochrana citlivých zubů, každodenná starostlivost. Tak. Každodenná starostlivost. A jako poslední věc, důležitá věc, neměla jsem žiletky na holení. Tak jsem si vzala od značky Gillette, Simply Venus, tyhle ty žiletky na holení. No a to je asi všechno. Takže já děkuju moc krát, že jste dokoukali můj haul do konce. Doufám, že se vám tohleto video líbilo a utíkejte nakupovat do DMK, do drogerie Teta, do Rossmanu. Myslíte si, že někdy dostane fakt nějakou spolupráci? A užívejte si života holky, kosmetika je pro nás holky důležitá. Jako měla toho dost, možná to mohlo stát u čtyřku, ne? Nebo já nevím, jsem to nepočítal. Tak. Akorát mě sere, že zapomněla ten rouzer, vole, jak se to vede. Takže asi tak, a já se půjdu teďka dole namalovat, protože se potřebuju namalovat. No to bych chtěl video z toho malování. A uvidíme, no, prostě. Prostě jsem smutná, že jsem si tu kosmetiku musela kupovat znova, ale... Teda se... To teda fakt nechápu, proč jí to ten čůrák nevrátil, jestli to je pravda teda jako. Což asi je. Já prostě každopádně, tady mám štětce, tady takhle v této kapse mám štětce a tady mám make-up. Akorát se vezmu dolů jedny odličovací ubrousky, protože budu potřebovat. No a ještě mám vlastně, to už mám dlouho, ale to si vezmu dolů taky, od Not So Funny, tadyhle tu řasenku a serum dohromady, takže to si sem dám taky. Do té kosmetiky, tak. Ještě si tam dám nějaký věci do té kosmetiky, tady ho, nazdar. Dej si tam kosmetiku do té kosmetiky. Tak. Jo, ještě jsem zapomněla jednu věc, já jsem to ale jel... Ty vole, bonus nakonec. Jeli to. Už jsem to chtěl skoro vypnout. Ještě jsem si tam koupila deodorant od Adidasu. No, kuličku. Tadyhle ten kuličkový deodorant od Adidasu, dámy, doporuču. Ten je fakt super a vydrží dlouho v tom podpaží. Takže tady ten... Normálně nemusíš týden koupat. Deodorant od Adidasu doporuču. No a to je všechno z toho, z té drogerie Teta. Doufám, že se vám tento haul líbil a... Já jsem nadšený. Doufám, že se vám líbila i moje reakce. A to je ode mě asi všechno. A jestli nezemřu, tak se možná ještě někdy uvidíme, až mě napadne, co mám natáčet. Zas nechci vyžírat jenom tu Adélu, viď? Když nic jiného tam není, vole. No dobře, takže tak ty píčo, to má půl hodiny, jo. Počkej, to vypnu, aby to mělo přesně půl hodiny, vole. 20 vteřin, vole. Takže si ještě chvíli budeme povídat. Ještě si můžete užít můj životem zběračenej ksicht.
na zítra ani nepůjdu do práce, jak mě blbě, asi zavolám, že na to mrdám. 4, 3, 2, 1.